a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, dobrý večer. Děkuji uctivě, já mám výbornou náladu z tohohle víkendu, kdy byl ten hekaton, jak ty dobrovolníci dělali ten program na dálniční známku. Ohromně se mi to líbilo, je to ohromný počin. Líbilo se mi taky to, že víte, jak se furt nadává, že všichni pořád reptáme a nadáváme. Tak tohle ten opačný přístup, tak oni jsou to vesměs mladí lidi, vesměs IT, ale je vidět, že ty už mají k těm problémům jiný přístup. Samozřejmě ohromná iniciativa byla toho pana Vondráčka, jestli se nepletu. Ale líbilo se mi, jak to bylo rychle, byl jsem z toho nadšený. Samozřejmě, pak jsem se dočet o tajťáku, jsem se šel s chutí podívat, ty k tomu mají řadu výhrad, teda některý to chválí, pak mají řadu výhrad, někteří říkají, že to celé je k ničemu. A to je jedno, tam je důležitý to, že to šlo rychle, pozitivně, tvořivým způsobem, bylo to plný entuziasmu, i firmy to podpořily, to je přesně to, co v Česku chybí, jsem z toho šťastný, všem děkuju. Moje velká úcta.